takže noch einmal, ale to teda... Ne, necháme to a vystříháme to. Ne. Když se cítím s námi... Tak teď... Zase ne. Já už to... Točím mě to. Klapka 180 350. Prostě, jestli to teď dám, tak to bude úžasný, protože vždycky tam něco zmrvím. Vždycky. Tak mi držte palce a snad už to vyjde. A vlastně si říkám, jestli to vyjde, tak buď se střihem a bude to ta správná, anebo to zkusíme teď bez střihu. Teda, jo? Takže uvidíme. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu. Jsem tam důležitý člen fronty, která trčí ven vždy. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám. Tam je tolik lidí, že pohnout se mám potíže. Za přepážkou paní v letech má razítko gumové. Občas tiskne tiskárnou zlob první války světové. Každému, kdo spílají, že zas na poště prosral den, nabídne los stírací, ať uklidní se hazardem. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu. Jsem tam důležitý člen fronty, která trčí ven vždy. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám. Tam je tolik lidí, že pohnout se mám potíže. Proč je vždy jen jedna z pěti přepážek otevřená? Je záhada, co navždy zůstat má, tajemstvím zastřená. Má nejoblíbenější služba je balíček do ruky. Znamená to totiž, že zas budu moct jít na poštu, jestli ho vůbec doručí, to už je bez záruky. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu, jsem tam důležitý člen fronty, která trčí ven vždy. Když tam stepuju, tenhle song si notuju, mám pak hnedka trochu míň chuť do mozku si vrazit klín. Vyšlo to, na 186 451. Vyšlo to. Tak mějte krásný den, užívejte si, zpívejte si, protože kdo si zpívá, tomu se hned žije líp. Mějte se fajnově a čau, do zase někdy.